Clash Royale. Čau lidi, vítejte v dalšího videa, dneska si zahrajeme další vymyšlenou challenge, kterou vymyslel určitě jeden z vás, ale já si jeho jméno nepamatuju z hlavy, takže pokud najdu jeho komentář, tak ho určitě někam sem dám. A my si dneska zahrajeme All Lítací Challenge, což v překladu znamená, že budeme mít v deku všechny lítací karty. A pokud jsem si správně projel všechny karty, co tady jsou, nebo pokud jsem si všímal správně, tak žádná další lítací karta neexistuje. Aha, je tady balón. Sakra, takže můžeme místo něčeho dát balón. Takže podle mě místo minionů by se to hodilo asi nejlíp. Dobře, takže budeme hrát tady s tím dekem. Máme tady láva, Inferno Drak, spoustu lítacích hloupostí a uvidíme, jestli se s tím někam dostaneme. Budeme to mít tentokrát ještě o to těžší, protože tady mám rozehranou Grand Challenge z minula. Takže uvidíme, jestli se nám podaří dostat dál, nebo budu muset dvakrát prohrát a zase se mi to resetuje zpátky, kde jsou lehčí oponenti. Uvidíme, jdeme na to a uvidíme, jak to dopadne. Opřejem zase oponentovi good luck, dám mu palečky a uvidíme, co bude hrát. A vím, že říkám pořád uvidíme, sorry. Tak co budeš hrát, ukaž nám to. Banditu, ok. Je docela špatná karta proti nám, protože samozřejmě může tady podběhnout všechny naše karty. Já teďka momentálně nemůžu vůbec nic. Ale ok, hraj si ten svůj bridge spam. Dokud nemá šípy nebo fireball, tak mi to tolik nevadí. Co se děje? Sakra. Dobrý. Náš oponent nám sice ubral většinu životů taverky, ale teďka my tady máme docela velký push. Říká good game, otázka je, pro koho to good game bude. Jestli pro nás nebo pro něho. Rád bych tam chtěl dát balón. A uvidíme, jestli to ještě otočíme na ty tři nebo ne. Podle mě, kdyby teďka začal hodně spamovat, tak klidně by to ještě otočil. Uvidíme. Nebo že by první hra byla na tři. To se mi nechce moc věřit. Dáme se miniony proti tomu Dark Princeovi. Potřebuji se ho co nejrychleji zbavit. My nemáme žádný spell. Protože to samozřejmě nelítá, nebo jako Fireball třeba lítá, ale podle mě se to nepočítá, nebylo by to tak těžký a nebylo by to podle mě fair. A my potřebujeme zakombit další lavu. Jinak jsme v čoudu. Snaží se mě teďka podle mě vyprovokovat. A já mu na to skočím, dáme sem lávu a ten Skeleton Barrel. Nemá cenu teďka nic defovat, uvidíme, kdo to pušne rychleji. Uvidíme. To bylo hodně těsný, ale my to prohráli, sakra práce. A to je prostě nevýhoda lítajícího deku. Nemůžete defovat pozemní jednotky, nemůžete je blokovat, protože prostě lítáte. Dobře, jdeme na další bitvy, tohle bylo hodně těsný, třeba teďka se to podaří už vyhrát. A máme naší rotaci opět lávu, se kterou nechci začít, protože stojí 7 elixíru a potom jste právě strašně slabí proti ostatním, proti oponentovým jednotkám. Ale možná tohle to bude souboj dvou láv, protože náš oponent hraje Tombstone, který se s lávou dost často hraje. Takže uvidíme, co bude hrát a která láva bude silnější. Dobře, dáme sem taky miniony. Dáme sem našeho draka. Dobře, pokud má šípy, tak to bude hodně bolet. Necháme to teďka dojet, uvidíme, co to udělá. Vypadá to, že jsme tady ten souboj vyhráli, takže se můžeme položit slavnostně balón. A Mega Minion stále žije i po jeho zapu. Tombstone bude mrtvej za chvíli. A balón snad dá aspoň ten jeden hit. Super, zvládli jsme to. Ani nebudeme potřebovat bety na defování toho Mega Miniona, protože by měl zemřít. A podle mě můžeme znova začít s lávou. Hezky vzadu. Uvidíme, co hlavně bude mít za pozemní jednotky. A to, že hraje lávu, je pro nás podle mě výhoda, protože má hodně těch... Oh, co se tady děje? Lítajících jednotek. Jako je třeba balon, který je samozřejmě nebezpečný. Takže nám teďka bude dost... Asi stihne i ty dva hity. Bohužel. A nedal se nic proti tomu dělat.
Čekal jsem, že tam dá ty miniony, takže super, drak se vyplatil. A vypadá to, že i jeho pravá taverka půjde dolů. Takže tady to bude opět hodně vyrovnaná bitva. Přemýšlím, jestli tam něco přihodit nebo ne. Asi se na to vykašlu. A uvidíme, co teďka bude náš oponent dělat. Na kterou stranu půjde. OK, na tuhle, dobře. Dáme sem Betty. Kdyby to chtělo toho Mega Miniona. Všechno možný sem dáme. Hlavně zastavte ten balón, prosím. Nesmí si dovolit víc jak jeden hit. Dobře, naši dáci ještě žijou. Takže toho rozhodně využijem. Dáme sem Skeleton Barrel. Miniony, všechno možný. Fireball si podle mě vyplýtval, pokud vím. Má sice Tombstone, ale to tolik nevadí. Dáme sem ještě ten balón. Dobrý, tohle vypadá na další hru. Nebo další hru, ta první byla skoro na 3, tohle to vypadá, že na 3 konečně už půjde. Good game, well played a tohle to byla ještě lepší hra než ta první. Super, už jsem se nachvíli lek, že to nezvládneme na ty 3, ale zvládli jsme to. Super, vyhráli jsme to. Napíšem good game, well played, i když to pravděpodobně už kvitnul, ale wow, tohle byla pěkná hra a jdeme teda do další. A snad se to podaří stejně jako teď. Hrajeme jenom proti osmičce a dostal se s tím do pátého levelu Grand Challenge, takže musí být aspoň trochu dobrý, že uvidíme, třeba je to něčí smurf, tím myslím druhý účet. Uvidíme, co bude hrát. Můžeme tady klidně zakombit lávu, podle mě nám nic jiného ani nezbyde. Super, dáme sem balón, možná uvidíme, jestli to bylo chytrý vůbec. Pravděpodobně ne, a zkusil jsem to. Aspoň jeden hit by mohl dát, uvidíme. Jo, jeden hit zvládne, ale my teďka budeme čelit velkýmu counterpushi, se kterým nevím, jak si poradíme. Tak netuším jako. Dobře, dáme sem ten barel. Dáme sem miniony. Super, nějak jsme to zvládli. Udefovali jsme to líp, než jsem čekal. Žádný damage jsme nevzali, nebo žádný damage nám nedal. A mezitím my jsme dali damage jemu. Je super, takže počkáme si na 10 elixírů a dáme další push. A třeba jeho taverku už doděláme. Co on neví, je, že mám všechny lítající jednotky. Kdyby to věděl, tak by pravděpodobně hrál jinak. Ale když to neví, tak je to naše výhoda. Myslí si, že máme úplně normální deck. Jo. A třeba tohle je nevýhoda toho lítajícího decku. Prostě nemůžu zastavit Giant Skeletona. A co se dá dělat? Musím ho prostě nechat projít. Uvidíme, jestli ta bomba hitne našeho Inferno Draka. Bohužel hitla. Má teďka určitě Mega Miniona nebo něco podobného. Uvidíme, jestli mu ten Inferno Drak stihne zabít jeho draka. Vypadá to, že to stihne. Takže tím pádem mu tu taverku vlevo určitě zničíme. A uvidíme, jestli se nám podaří udefovat ta pravá taverka. Protože já fakt nemám čím bloknout toho Giant Skeletona. Prostě ho necháme projít, dáme sem balón. Nebudeme to řešit vůbec. Dáme sem ještě miniony. Všechno možný. A samozřejmě toho Giant Skeletona bych měl nějak defovat. Balón prošel na pravý straně. Giant Skeleton doufám, že umře velice rychle. Jak mohl působit nějaký potíže. Se ta jeho devbomba ubere dost naší taverce, ale to nevadí. A sakra, co budeme dělat proti mini PC? To fakt vůbec nevím. Sakra, minioni. Sakra! Já tu minipeku prostě nemohl bloknout. Je tak jednoduchý skandrovat, když máte pozemní jednotky, ale takhle to prostě nešlo. Uvidíme, jestli to s tím nedodělat. Pokud jo, tak podle mě půjdeme na ty 3. No, půjde náš oponent na 3. To jsem chtěl říct, ale nestih to o kousíček. A bylo to good game, well played. Další pěkná hra. A daří se mi. Docela překvapivě se mi daří. Čekal jsem, že dvakrát prohraju a potom to restartnem, ale jak se zdá, tak neprohrávám. Takže jo, takže tenhle ten deck možná i funguje, je docela dobrý. A možná to je i výhoda mít všechny lítající jednotky. Občas. Občas samozřejmě ne. Jdeme do další bitvy a uvidíme, jestli dokážeme držet ten streak a vyhrát opět.
Počkáme si na našeho oponenta. Co pak bude hrát? Ukaž nám to, kámo, neboj se. Dobře, Ice Golem. Nevím, jak proti tomuhle reagovat. A je princeska, to je dost velký counter na náš deck. Protože naše karty jsou slabší samozřejmě proti Splashy. Hraje Hoga, ok. Se možná dalo čekat. Dáme sem spoustu věcí. Na to zabije tu princesku, dáme sem balón doleva. Dáme sem i Skeleton Barrel. Proč ne? A uvidíme, jak si s tím náš oponent poradí. To byl zajímavý counter, ale docela se mu to podařilo, i když balón dal jeden hit, takže vyhráváme. Napíšem mu ale well played, protože asi líp to zahrát nemohl. A uvidíme, co bude dělat. Hawk není zas tak silná karta, sice dá vždycky nějakých, podle mě, 3 hity, což bude takových 700 damage. Ale to nebude tak strašný. Dokážeme se s tím poradit a navíc budeme mít nějaký ten counter push. Vidíte, ubral nám docela dost, ale pořád to není tak strašný. Jak by mohlo být? Bojím se hlavně té princesky. Na kterou nemám pořádný counter. Ice Golem taky bude samozřejmě působit potíže. Dáme sem, chtěl jsem se tam dát Skeleton Barrel, ale asi se na to vykašlu. Uvidíme, hodně ten balon. On má 2 Ice Wizardy. Ajeje. Musí ten Ice Wizard hlavně chcípnout, jeden. Prosím, umři. Dobrý, zvládli jsme to. Balon ničí jeho levou taverku. Super, a teďka tu budeme muset nějak ubránit proti tomu Hogovi. Dáme sem Mega Miniona. Inferno Drak už tam letí, takže docela neprůstřelná obrana. Dáme sem lávu, aby tankovala třeba Betty. Nebo cokoliv, čím můžeme zničit jeho hnusný princesky. Jedna mu bohužel pořád žije. A přidal tam i druhou. Sakra práce, já fakt nevím, co s těma princeskama. A fakt nebudu vědět, co s tím Hogem, až ho tam dám. Sakra. Dobrý, uvidíme, jestli to dokážem udefovat. Něco jsme udělali. Pořád se držíme. Jeho obě princesky umřou, ale on má ten Lightning. Má i Tornado. Ale to by nemělo tolik pomoct. Uvidíme, jak si poradí se Skeleton Barrelem. Láva je na jeho věži. Inferno Drak taky. Uvidíme, jestli tomu balon pomůže. Vypadá to, že ale už to vypadá to, že to už neudefuje. A my jsme to opět vyhráli. Wow. Tomuhle nemůžu uvěřit, dámy a pánové. Jak ten deck funguje? Nechápu. Myslel jsem, že dneska budeme mít otvíračku Crown Chestky, ne, co to zase melu. Myslel jsem, že dneska budeme otvírat čestku za 6 vinů, ale hod se otvíračky dneska nedočkáte, protože tu Grand Challenge jsem stále neprohrál, což jsem popravdě nečekal. Tak jo, pokud byste chtěli zkusit ten deck i vy, tak si ho tady skopírujte. Láva, Inferno Drak, prostě všechno lítající, kromě co jsme to vyměnili, Minion Hordy. Jo, není tam bohužel žádný spell, žádná jednotka, co chodí, logicky, že je to all lítající deck. Se kterou byste mohli blokovat, případně oponentové jednotky, což je docela problém, ale jinak je to dost OP, jak jste sami viděli. Takže, pokud se vám video líbilo, dejte dolů like, pokud se vám nelíbilo, můžete dát dislike, a pokud se vám líbí můj kanál, nezapomeňte dát odběr a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čus!